Čau, já jsem Ordis a vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme hru, kterou jsem si chtěl natočit, s kterou bych chtěl udělat takovou menší sérii. A tato hra je velmi známá, jmenuje se Stranded Deep. Tu hru natáčelo hodně youtuberů, nebo málo hodně youtuberů. Tato hra je alfa sice, ale to je jedno, je to mám verzi 0.14 H2 a mě ty zvuky celkem deprimují, takže to si takhle dám, ty zvuky. A snad se vám tato série bude líbit. Na tuto sérii jsem naposledy, nebo tuto hru jsem naposledy hrál, když byla ve verzi 0.3, jo, takže už si moc ani nepamatuju. Ale tam je my game. Trošku jsem to ještě zkoušel. Vlastně tady vidíte, že tady mám něco, nebo co to je. Grave New World dáme, tady si dáme klidně to je úplně jedno. Fakt, vůbec nevím. Je úplně, takhle, je mi to úplně jedno, jak to vlastně, kde budeme, jak budeme. Protože už jsem to hodně zapomněl. Už se to, jak jsem se tak díval, tak už to není takový ten malinký ostrovek. A už je to celkem i velký ostrov. Tak dáme new game, tady se na to bude vytvářet. Ze začátku je vždycky takovej ten, jak jste v tom letadle, ale to bych vynechal. Dodám skip. Protože prostě proto no. Dáme skip, ať se nezdržujeme, protože tu scénku s letadlem ze začátku všichni znají. No, tady tato přesně. Hlavně to bylo hodně nahlas, já si ty zvuky musím stišit, protože to by nedělal dobře. No, tak, už jsme tady někde na nějaké pláni, takže tak uděláme teda zvuky a tady to dáme. Sakra, to musím. Tak. Teplej. Jinak bych měl mít úplně full rozlišení, jo, ano, tady mám medium, ale to si nechám. I tak je to hodně hezký. Tak, jsme tady na nějaký lodi, tak dáme raft a jo. Jak se to ovládá? Aha. Tak ještě pořád je bug. Jo, takhle. Aha, oni už to zlepšili tím. Já jsem jenom tak zapomněl. Oni už to zlepšili tím, že už to je jako normálně, že zmačknu Včko a normálně doplouvám. No to je hezky, to je dobré. Tak. Tak tady to máme, tady už jsme někde na nějakém ostrově. Tak. Máme 11 hodin, což je dobré, tam máme nějakou ztroskotalinu. Takže tady ten crafting je tím, jak je, že je to pohodíte, nebo takže. Nebo počkejte, vlastně ono už je to jiný, že? Když dám Cčko, aha, tady už máme ten crafting, jo, to jsem si četl. Že už to je nový toto. Dobré. To je dobré, takže to je pro nás, ne, pro vás ne, to je pro mě velká změna. Rozhodně se koukneme pak na tu loď tam. To bych fakt nějak prozkoumal. A tady si vezmeme tady ty dříví, pak tady potěžíme, to si schovám. Počkej, to se dělá. Pčko to není. Musíme zjistit, jo, takhle se to vyhazuje. OK, myslím si, že tady tyhle vybavení bychom si mohli dát na pláž. Tak tady je jak Minecraftu, že kvéčkem se to prostě vyhazuje. Tady si to dáme takhle na pláž. Tak. Tak, teď bychom si tady měli pozbírat kameny. A tady máme normálního kraba. To je dobré. A z těch kamenů vím, že se dá udělat tady ten stone tool. A pak si z toho uděláte takovou prostě takový, jakože, takový, ne nožík, ale uděláte si z toho toto, pak to takhle položíme, vememe, teď to dám takhle a tím to už můžu normálně sekat, takže když normálně bych měl, když seknu do kraba, ano, tak zdechl, dobré. Ale toho zatím jíst nebudeme, až si uděláme ohýnek, tak si ho když tak sníme. Tady máme z toho materiálu se dělají tady ty
ty lashingy. Já jsem si to ještě četl, jenom jakože to ještě tak nejsem v tom takový profesionál, ale četl jsem si o tom. Takže uděláme si asi prozatím, tady když se kouknu, tady když se kouknu, tak bychom si mohli udělat X, anebo nůž. Nůž by se nám hodil k ní, no vlastně sekra je dobrá, sekra je nejlepší. K tomu jako, takovému tomu přežití, aby jsme si mohli posekat stromy. Zatím nevím, ale jak se zapaluje oheň, to zase já nevím. Já si pamatuju, že vždycky v minulé, jakože v standardy v minulém, že jste měli vždycky zapálky. A vždycky jste si to tam zapálili. Ale tady to už není. Tady už, jak se dívám, čemu slouží třeba ten spír? Jo, k lovení rybám. Jo, k lovení ryb a kraby. Jo, to by se nám taky hodilo. Pak shelter. Jo, v tomto by se dalo přespat. Jo, to je v pohodě, to je cajk. To bychom si možná pak udělali. Campfire, ano, aby jsme si zapálili, aby jsme si uvařili prostě žrádlo. To nám je všem jasný. Pak tady máme campfire pit. OK. Pak tady máme samozřejmě postel, to je jasný. Ale my bychom si udělali asi ten campfire. To je asi nejlepší. Takže my už toho máme celkem dost, takže si uděláme tady tyhle ty dotyčné, ano, tohle. Máme z toho sice jenom jeden, ale potřebujeme dva. Tady máme další. Tak, tuto sérii odhaduju tak na prostě takový pár dílů, no i když desítky dílů by se z toho dali udělat. Ale já chystám úplně jinou hru. Čekajte úplně super změny, jestli se to teda jestli se to teda splní, to co prostě odhaduju, že se stane. Ale, co jsem řekl kravinu, ale to je jedno. Tak teď si uděláme další, tady tuhle blbost. Tak, teď se koukneme tady a ještě potřebujeme woodstick, který jsme si tam nechali na ty pláži. Tady, přesně tak. Tak tady si vezmeme woodstick. Tak, a teď bychom si to měli už. Ještě jeden stone tool. To si ještě musíme udělat ten jeden. Já pořád mačkám F místo E. Tak a teď bychom si měli udělat ještě tento, ano. Hezky, tak a stone sekera, tak hezky. Tak máme sekeru. Základní věcička, kterou potřebujeme. Teď bychom si mohli vykácet tady ty stromy. Jo. Já je chci vysekat. Tak. Pozadí nám hraje nějaká hudba, protože by to bylo jinak nudný, kdybych to nekomentoval. Tady tyhle ty díly odhaduju tak 20 až 30 minut, ale myslím si, že 20 by bylo takový lepší. Tak, teď to jako osekáme. Ne, počkejte, tady, my osekáme tady ty listy, my potřebujeme teď zrovna to listy. Takový základní. Tak, kdyby se nám hodil ten nůž, bychom si nevyplácávali sekiru, protože sekiru to nemáme většinou, že? Ano, teď jsme si sebrali toto. Teď to ještě osekáme a pak si z toho uděláme ten... Počkejte, už to můžeme sebrat? Teď jsme sebrali... Jo. Leaves. A my potřebujeme na ten shelter potřebujeme sticky, 3 sticky, lashing a palm leaf. Juka. Co nám padá z ty juky? To je co toto? Jo, to je ono, toto? Ne. To teď sbíráme. Jo, to je ono. Z toho taky padají, jo? Ty, aha, já si myslím, že jenom z těch rostlinek malých, aha. To je fikus. Co to nám padá, co z toho? Fikusu. Aha, jenom sticky. OK. A my potřebujeme ty listí, že? Aby jsme mohli přečkat tu noc nějak. Tady máme ten fikus, to je jasný. Tady máme co? To je ta juka.
A my potřebujeme, to listy potřebujeme nějak osekat. Tak my tady taky vysekáme ještě, kolik máme těch palem, tady ještě jednu, tak tohle vysekáme. Tak. Tak. Myslím si, že ten na to spání by se nám hodilo, protože... Tak tady ten kokonat si vemu. Tak, palm log, tady, tak. Ten palm top, tam nebylo log, tak teď je tam top. A myslím si, že tam bylo pořád top, ale já jsem se jenom spletl. Tak toto máme, teď osekáme toto. Osekáme to dříví. Tak. Už je dobrý, si pamatuju, jak jenom, když byla ta druhá verze, tak si pamatuju, jak šel vidět jenom ten stín. To je zbraně, že nešel vidět stín toho člověka. Teď je tady normálně vidět i stín člověka a takovéhle. Takže my ještě tady potěžíme ty listy. Tak. Z toho máme... Tak, ano, toto potřebujeme. Přesně, přesně. Teď se kouneme do craftingu. A ještě lashing. Jo, tak ten si tady vytvoříme. Tak. Dobře, tak teď už můžeme. Já si myslím, že ten příbytek si uděláme tady někde. Tam u toho, tam jak máme tu loď, tak tam si ho někde uděláme. A je celkem dobrý, že jsme to stihli do noci. Teď se kouneme na situaci. Tak, máme žízeň. Jo, to víme. Takže, teď dáme toto craft a dáme si to tady takhle, k tady tomu, tady tý skále. Tak, ano, interact, sleep. Aby jsme se probudili v ráno, ne v ráno, ale tak, teď bychom měli mít noc, to jsem nechtěl, sleep. You can't sleep again soon. Tak si to saveneme aspoň. Ale já si chci vyspat. To jsem nedomyslel. Máme hlad a žízeň máme hodně, tak to si musíme dát tady ten kokonat. Počkejte, ten vyhodíme. Tak. Vezmeme si naši sekeru. Aby jsme se z toho mohli... Jo, teď nám spadlo tohle, kokonát. Tady z kterého se můžeme napít. Tak bychom se měli napít. Napij se! Jak to? Z toho nemůžu napít. Tady máme kraba. Ale tady nám teď jako docela k ničemu, když nemáme campfire. Co tady máme? Jo, to je to, abych se mohl to hodit do ohně a abych to mohl... Jo, a to z toho musíme mít 4 styky, jo. Tak ty tady seženeme. Aby jsme si, víte co, aby jsme si mohli zapálit oheň. A tam bychom mohli... Vezme si tu sekeru do ruky, a ne. Tak. Tady ty 3 styky bychom tady nikde, tady máme. Tady máme wood stick, tak teď máme. Takže teď tady vykratíme tohle. Ne. Zase nemáme na ten campfire. Tady jsem měl mít ty sticky, ne? Tady byly, ne? Někde. Tak potěžíme z tohoto. Z toho by se nám ty sticky měly dát. Myslím teda. To celkem mě ta hra baví, jo? To je jako, koho by to nebavilo, že? Tak a teď se z tohoto potěžíme v podstatě sticky. Takže teď budeme mít zásobu, jo. Teď tady máme celkem slušnou zásobičku. Tak, teď si uděláme campfire. A ten si dáme tady k táboru. K tábořišti dejme tomu. Tady, takhle před ten náš ukryt. Tak, teď interact. Ne, teď bychom měli vzít toto. Naložit to. To je až takhle kruty.
Chytni. Ohni. Tak teď tady budeme zapalovat oheň, no, okay. No, tak. Nádhera. Tak. Hezky. Tak vezmeme si do ruky tohle. Ne, počkejte, my dáme tohle. Ne! A já jsem vocas. Light. A zase to tady budeme zapalovat pár dní, OK. Nikdy já nesmím mouse 0. No, asi ne. Tak to zase budeme zapalovat 50 let. Já to beru jako. Ty vogo. Tento díl pojmenuju, nevím. Máme oheň? Jo, to bude dobré. Jo, tak hezky. Paradise style. Tak a teď bychom se mohli vyspat. You can't. Nemůžeš spát. Nevím, teď jako, nevím proč, nemůžeme. Nemáme tady, co si tady může? Tady bych si koupil k tomu. Tady ten. My tam musíme dát nějak ten oheň. Nebo to tam musíme nějak dát, abychom si na to mohli upéct žrát. Campfire spit. Jo, abychom si tam. Abychom si mohli, no. Tu potřebujeme tuto kravinu, jo, nějakou. Ty vogo. Hezky. Toto smoka. Normální stick jeden. Fire pit. Ten seženeme, kde je ten fire pit? To je matroš fakt taky. Ne, já to nechci. No. Jako nic. Kde máme ty kokonaty? My už nemáme jako celkem vodu potřebujeme. Jdeme se napít do vody? Přidá nám to, když půjdeme do vody? Co to je? Co to je? Žralok? To je pryč. To se nám něco stalo. Ale tam nebudu chodit, protože tam je žralok, že? Někde. Ale se to stává, jak v těch filmech. Jako my máme hodně velkou žízeň. Lad máme taky trošku, ale my tu žízeň nějak musíme. Jako měsíc už je na západě. Bo měsíc už zalezá. Tam už by mělo vylízat slunce. Tady máme toto. Jo, měsíc už nám zalezal, to je dobrá zpráva. Taky. Takže už konečně půjdeme ráno. Tam byla někde ta ztroskotanina. A tam bychom mohli sehnat vodu. Ale my hlavně, já potřebuju hlavně zjistit. To mi napište, když tak do komentářů, kde získám ten fire pit, jo. Ten fire pit je hodně důležitý. Jo. Oheň nám tady zatím pěkně, no už zalezá, už jeden, už za chvilku jeden. Tady máme ten kokonat. Píká kokonat. Tady ten je ještě, ne, tady ten, tak, teď si vezmeme. Jestli tady to musím dát tak, teď si ho zničíme. Tak, teď z toho máme kokonát jako takový, tak máme drink cable kokonát, který bychom se měli nějak, jak se stojí? Tady na ten oheň už asi zasneme. Tak. Protože nám je už ničemu. Lidi, řekněte mi, jak to mám. Tak. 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 Teď z toho máme už poživatelný. No, tak, teď už to z toho dá jíst, jako. Tak. Teď, když se koukneme, tak máme jídlo i trošku pití, tak to je dobré. To je samozřejmě dobrá zpráva a my, já se nemusím poškrábat, tak, a my se jdeme kouknout do toho vraku, té lodě, kolik máme hodin? 6. To je pravý čas na to, aby jsme se koukli
do hlubin. Hlavně nesmím potkat žraloka. To je ten hlavní problém. Tak, jestli v tom vráku vůbec něco je. Už to nic taky nemusí být, že? Počkej, já se kouknu tady dolů. A tady máme něco. Nějaká česta, ve které nic není. Bo něco se slyšel teď. Počkej, jestli se tam kouknu. Já už dechni se. Tak jako tady nic není. Já se lekl, ne, utíkej. Jsme daleko, nechně, žraloku, nechně. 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 To. Ne. Neubral nám něco? Stomura. Nic nám neubrala. Naštěstí. Kámo, naštěstí nám nic neudělala. Tak teď jsem se, kámo, lekl. No. Jako tady nic na tom. Co to tam je, to modrý? Hej, to modrý je co? Běžíme k tomu. Tarp nějaký. Craft table, je to ničemu. Tady se koukneme. Tady mám ploty nějaké, tady máme něco k plachtění. No, to je dobré. Tak tady máme něco k stavení, ale tady tento by se nám hodil. Něco tady z tohoto, že by se nám tady sensora styl. Ten Clear Fine Speed by se nám hodil, ten by se nám hodně hodil. Když... Tak wooden sticky, ty seženeme, lashingy taky seženeme, ale nevím, kde seženeme ten Fire Speed. Ten jako vážně nevím, kde mám sehnat. Co je to? Driftwood log? Nějaký kus dřeva, tady tam to taky je. Tady toto je tady zase, tak to pobereme když tak pak, nebudeme si teď tady brát nějaké věci, které by nám mohly inventář celkem blbě vyto. Tak, tady máme kokonát další, tady krásně leží. Ty kokonaty vemu. Ty kokonaty samozřejmě vemu. Tady máme, tady to je nějaký rostlinky, tam nás napadl ten žralok. Tady máme kraba, hej, to už jako zapadá slunce. Bych jsem se naštval, počkejte. Už nám ubírají, máme hlad. Ten kokonat tady položíme, pak ho zničíme. Tady máme to zábořiště. Tady. Tady ho takhle, soka. Ne! Tak. Tak. Tady ho takhle ten kokonat krásně zničíme. Tak teď ještě po druhé, teď z toho máme toto. A teď to jenom takhle. Sníme! Tak. A máme z toho doplněno kolik? No jídlo máme, ale pití zrovna dvakrát ne, no. No nic, to je věc, pití to bude věc, kterou budeme řešit v dalším díle. Já se kouknu na stránky ještě. Můžeme dát třeba nějakou F5? No můžeme. No nic, takže pokud se vám tento první díl ze Stranded Deep líbil, tak dejte like či koment, odběr na tento kanál, klidně se koukněte i na Minecraftí kanál, ale loučím se s váma, takže se mějte, no a čus.